Roku to bylo celkem v pohodě. Hodiny šly jedna za druhou a všechny byly stejný. Nemuseli jsme nic dělat a tak jsme taky nic nedělali a podle toho to vypadalo. Prostě pohoda. Nepadá, nepadá, kurva drát, prázdniny, píči, nepadá, kurva drát, prázdniny, v druhé části roku se to všechno nějak posralo. Pořád byly písemky, pořád bylo co dělat. Je to v prdeli, hrozí vám reparát.